OK, jsme zpátky v Praze. Mám dneska takovýhle setup. Tohle je foťák, který táta mýho kamaráda našel na půdě. Mi ho dal, abych ho vyzkoušel, jestli funguje. Takže ho mám půjčený. Díky Adamovi. Adam je zabiják. Je to Canon EOS 3000. Je to zrcadlovka. Úplně celoplast. Prostě na tom foťáku není nic, jako, co by nebylo z plastu. Úplně to na tom slyšíte, jak prostě všechno. Všechno je to jako plasták. Takže jsem na to mega zvědavý, co z toho bude, nebude. Jdu tam dát film a jdeme využít je chvíli ještě hezky. Myslím si, že pak už moc hezky nebude. Mám hlas takový, jaký mám, protože mě bolelo v krku celý týden. Ale nic, co by nás zastavilo. Takže let's go. Zatím. Čus. Yeah.
zbývá mi na prvním filmu 9 políček. Takže ještě 9 fotek filmu mám sebou dost, takže když by se to nějak urvalo, tak můžu fotit, jak je libo. Ale mám hrozně špatný timing dneska. Všechno mi úplně utíká o vteřiny prostě. Vždycky se něco zajímavého děje a než stihnu prostě dát ten foťák k obličeji a prostě to vyfotit, tak vole, už to není prostě. Brutální teplo. Jakože brutální. Ale přijde mi, že ten foťák zatím jako relativně šlape. Mám na tom nějaký seťák, 35 až 80. Většinu času to mám na té 35 stejně. Ale taky jsem zkoušel různě zoomovat. Strašně dlouho jsem nikdy jako nebyl venku se zoomem, takže je to takový trošku zvláštní. Ale baví mě to. Těch občerstvovacích zastávek dneska bude víc. Yes. Bomba. Jdeme druhý film, teď jsem ho založil, jak jste mohli vidět. Je fakt teplo. Víc asi netřeba komentovat. Let's go. Zatím. Tuz. Update, zbývá mi 12 políček na filmu. Dost se zkazilo počasí, už není vůbec sluníčko, myslím si, že tak hoďku a půl, dvě hoďky max a bude pršet. I podle předpovědi. Takže to tady jdu někam dostřílet, abych to stihnul, než začne být hnusně. A ještě toho využít. Wanna let the ink dry, but wanna try till it's right. Here we go again. If I am love and love is like I need you more than I would admit. Please be kind to me, baby, like a weapon you slay me. Forever connected like a tattoo. Just like a tattoo. Tattoo.
Čus. OK, jak můžete slyšet, můj hlas dostává víc a víc jako upgrade od toho intra. Každopádně díky moc všem, kteří na to koukáte, extrémní big up pro všechny, kteří to dokoukali až sem. Extrémně cením, jste nejlepší, jste top G's. Musím říct, že ten foťák mě extrémně překvapil. Když jsem to vzal poprvé do ruky, já úplně jsem cítil, ten úplně komplet jako plast, taký zvuky, jaký to dělá. A úplně jsem tomu nevěřil, ale ten výsledek mi přijde úplně extrémní, jako všechno fungovalo. Vlastně jakákoliv nedokonalost na těch fotkách, tak byla ve všech případech, bych řekl, jako mým nějakým dočiněním. Ať už se to týče expozice, fokusu a takhle prostě. Ale extrémně mě to překvapilo, je to mega mašina. Měl jsem mega strach z toho objektivu, ale taky jako úplně v pohodě. Trošku jsem zápasil s tím zoomem na začátku, úplně na to nejsem zvyklej, ale jako šlapalo to. Vlastně to bylo poprvé, co jsem fotil na Portru 400 od Kodaku a úplně chápu, proč to je takhle vyhypovaná věc, proč na to všichni fotí, proč to všichni kupujou. Je to fakt jako pecka, prostě ten grain, jak je to čistý, shoutout, klasický film store. Všechny fotky byly vyvolané a naskenované ve Filmstoru. Takže shoutout určitě. A extrémně to překvapilo ty výsledky. Trošku mě mrzí ten timing, spoustu věcí a situací jsem minul, nějak úplně mi to nesedlo časově ten den, občas to takhle jako mám, ale jinak si myslím, že i tak tam jsou docela jako dobrý věci. Samozřejmě si řekneme top 3, vy napište vaše top 3 teďkon do komentáře a jdeme na moje top 3. Třetí fotka, myslím si, že skoro nikdo z vás jí mít nebude v top 3, ale je to fotka dvou japonských, tuším, turistů na trzích. Já absolutně nedokážu říct, proč je pro mě tahle fotka tak zajímavá, nebo proč jsem jí vybral, ale z nějakého důvodu jsem na ní strašně dlouho koukal, strašně dlouho jsem nad ní přemýšlel, reálně jsem nic jako nevymyslel, ale něčím prostě mi to přijde zajímavý nebo až tolik nezajímavý, že to je zajímavý, fakt to nedokážu jako popsat, ale tím časem, jakým jsem jakoby strávil u té fotky, tak fakt to nedokážu jako popsat a musel jsem to dát jako do top 3, minimálně vám jako říct tyhle ty jako mega divný pocity z toho, oni stojí hrozně jako zvláštně, vypadá, že jsou trošku jako ztracený, do toho vedle nich je vlastně stánek s tou zeleninou, jako je to úplně jako fakt mega zvláštní. Takže mega zvláštní fotka dneska dostala top 3, top 3. Top 2 je fotka na Václaváku, to je vlastně týpek na nějakým skútru nebo na nějaký elektro potuněný koloběžce, kde vlastně v odrazu v tom zrcátku mu jde vidět část obličeje s rukou vlastně, že telefonuje. Ta fotka je, mi přijde extrémně jako zajímavá vizuálně a přijde mi, že tam jde dobře vidět to, že jsem se úplně jako přesně jako zaměřil na to zrcátko, že to všechny jako upoutá na první dobrou. Tam ta fotka je vlastně dvakrát, nebo dohromady jsou jako tři. Jedna je ta na šířku, pak je tam vlastně ořez do vejšky, to je stejná fotka, jenom je ořízlá prostě na vejšku. A pak je druhá, kdy kolem nich jel nějaký vozíčkář a oni si úplně jako hypovali si ty, ten vlastně vozíčkář, tak mu chválil tu já nevím, co to bylo, jestli to byla nějaká jako koloběžka, nebo co přesně to bylo. Ale nějak si to tam prostě jako chválili. A pak vlastně ta, co tam byla poslední, tak byla na vejšku, ta byla ořízlá, ta původní. Takže mega, mega jako zajímavá věc. Strašně se mi líbí ten pohled vlastně toho oka v tom zrcátku, který míří jakoby na druhou stranu. Fakt mě ta fotka jako baví. A top jednička. To je taková dvoufotka, to je týpek na náměstí Republiky, který si tam dal neskutečnou show s tím rozprašovačem vody. Ten tam byl reálně třeba 20 nebo 25 minut u toho rozprašovače a úplně to feeloval, jako úplně si to užíval.
Tam je ta fotka vlastně, mám dvě. Ta první, kdy vlastně on už byl úplně jako mokrej celý z toho a potřeboval si zapálit cigáro, ale nedošlo mu, že má mokrej jako i zapalovač, takže mu nešlo jako by škrtat. Tak tam hledal někoho, kdo by mu připálil, takže ta první fotka je, jak mu někdo úplně random jako připaluje to cigáro. A pak ta druhá je ten jeho prostě postoj úplně před tím rozprašovačem. Má roztažený ty ruce, to mi přijde jako úplně geniální moment. A vlastně ta fotka naprosto definuje celý to video a celý ten den, protože bylo fakt jako nechutně dusno, teplo. A tady ten týpek to úplně jako vychytal extrémně. Takže proto je to za mě tato dvou fotka top jednička. Myslím si, že bude i u vás u některých jako top jednička, protože to mě jako extrémně bavil. A takhle je to asi vše pro dnešek. Ještě jednou díky moc. Mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Já si jdu dát paralén a jdu přežívat. Zatím čus.